Vítám vás v neplacené části našeho kurzu. A hned na úvod vám chci vysvětlit, proč je tady s náma Maruška. Protože, když se podíváte na tady mou fotku, která, kterou jsem fotil, když jsem měl 107 kg, to znamená o nějakých 35 kg víc než teď, tak co myslíte, kdo se cítí líp? Tehdy já nebo teď Maruška? Kdo se cítí líp ve své kůži? Já vám ukážu, jak. Můžete změnit svůj život, abyste se už nikdy nemuseli stydit za své tělo a abyste se cítili fajn, abyste si věřili, důvěřovali, protože tohle má smysl. Změnit svou postavu, tady z tohoto Tomáše do tohoto Tomáše, tak jsem vypadal po 12 týdnech a jak vypadám teď. Řeknu vám něco o tom, jak jsem šel s nadváhou, jaké to bylo, když jsem se opravdu necítil dobře, cítil jsem každý kousek špeku na svém těle. A co to znamenalo v mém životě? Víte, ono, já o tom mluvím docela nerad, protože je to období, na které nerad vzpomínám. Protože všechno to pramení už někdy z dětství, když uh, poslední fotku, kterou mám štíhlou, je někdy z mých sedmi, osmi let, kdy mi lezly žebra od té doby to bylo horší a horší. A proč to vlastně vznikalo? Já jsem se už od toho dětství potýkal s nějakým pocitem že jsem si moc nevěřil, měl jsem nízké sebe, sebevědomí, byl jsem introvert, což jsem vlastně dodnes. A dá se říct, že často jsem zajídal tady tento stres, který jsem v sobě nosil celé dny. Měl jsem babičku ze Slovenska, která dělala kuchařku ve školní jídelně a každé prázdniny, když jsme tam s babičkou jezdili, se babičkou jezdili tak jsem se přejídal doslova tím výborným jídlem, které mi vařila. Jezdili jsme spolu na takové čerstvé pečivo, na takové ulitky každý večer. Vždycky jsem mi snědl třeba pět. Dal jsem si je s mlékem čerstvým a dá se říct, že po každém létě moje mamka nadávala babičce, že mě bude šatit, protože jsem neoblekl skoro žádné oblečení. A tak to postupně gradovalo, nebylo to samozřejmě jenom babičkou, kterou jsem měl strašně rád a bylo to i tím, že jsem se necítil ve škole. Jeden rok mě dokonce šikanovali, kopali do mě ve školní jídelně v takové šatně nesou si to v podstatě dodnes, tady ty vzpomínky. A často se stalo, že jsem přišel z té školy, kde jsem se na obědval najedl a šel jsem si vzít ještě něco do obchodu a doma jsem si udělal ještě navíc palačinky. Takže jsem se snažil všechny ten stres zajídat, takové to emoční jezení. Postupně to procházelo až nějakou pubertou, kdy jsem byl ten nejhorší v tom tělocviku, kdy jsem nezvládl kotou, nezvládl jsem vyšplhat na na tyči až nahoru. Vlastně se mi to povedlo až někdy ve 20 letech, kdy jsme měli tělocvik na vysoké škole a já jsem tam v nějakém sportu dokázal na tu tyč vyšplhat. Takže neměl jsem tu zkušenost. Jako ostatní děti řešil jsem, že jsem měl dobré známky ve škole, ale kazil mi to vždycky tělocvik. Bylo to pro mě období těžké, a bylo to období pro mě posilující v tom, že až nyní, v té dospělosti, jsem našel sílu to vůbec změnit. Ale než k tomu došlo, tak jsem došel do fáze, kdy jsem uh, opravdu došel až k těm 107 kilům, kdy jsem se opravdu přejídal a kdy už jsem nevěděl, jak dál. Zajídal jsem jakoukoliv špatnou náladu, možná jsem řešil stejné pocity jako vy, že si říkáte, hele, to už je jedno, jestli si dneska dám tu buchtu, dal jsem si ji stejně včera, stejně už jsem tlustý, neměl jsem už ani energii, ani chudíci zaběhat nebo začít cvičit, protože jsem ty špeky cítil prostě všude na svém těle. No a došlo to až do fáze, kdy jsem jednou se malem rozbrečel v kabince v jednom supermarketu, kde jsem si zkoušel rifle, kde měli takové ty běžné značky větších velikostí a já jsem zjistil, že neobleču už vlastně vůbec nic a buď jsou mi strašně dlouhé, anebo mi nesedí ani žádný střih a prožíval jsem naprosto šílené pocity. Tehdy jsem si řekl, že začnu žít trošku jinak. Začal jsem sledovat různé trendy, číst články, kupoval jsem si knížky, začal jsem sledovat lidi, kteří se zabývají kulturistikou, kteří jsou sportovci a sledoval jsem, co jedí. A zjistil jsem, že jí vlastně úplně něco jiného, než já jsem jedl, když jsem se snažil zhubnout. Já už jsem předtím měl spoustu období, kdy jsem držel různé diety, ale až nyní jsem pochopil, že k tomu, aby člověk vypadal dobře, tak potřebuje jíst. A ve chvíli, kdy jsem začal opravdu jíst, začal jsem jíst to, co je potřeba, co mé tělo potřebuje, přestal jsem se přejídat večer a našel jsem si systém, který mi funguje, aby ho zvládl, tak potom se to začalo postupně měnit. Vymýšlel jsem si recepty, aby mi to chutnalo, protože jsem všude nacházel jenom takové jídla, které nebyly nic moc a kteří jedli právě takový ti velcí fitnessáci, kteří se snažili zhubnout. Takže jsem si to sestavil ke svému vlastnímu pohledu. Napsal jsem nakonec několik knížek o tom mém hubnutí a najel jsem na cestu, ve kterém jsem postupně získával sebe důvěru, získával jsem jednotlivé návyky, které mi potom pomáhaly. Vymyslel jsem takový jednoduchý systém, který si myslím, že může použít každý a který už vyzkoušelo spoustu lidí. A musím vám říct, že to je věc, kterou si možná neuvědomujete, že život Takovýhle a takový, jaký žije možná Maruška, je úplně rozdílný. A musím říct, že tenhle je lepší. I tenhle, kdy jsem zhubl už ty první kila, je lepší. Protože se vám naprosto obrátí život z hůru nohama. Není to o tom, jestli opravdu to břicho nosíte nebo ne. Je to o tom, jestli dokážete s vnoučatama hrát fotbal, jestli zvládnete výjít na nějakou turu bez toho, abyste je to šli čtyřikrát déle než běžní lidi. Je to o tom, že se neustále omezujete, nejíte nějakou věc, jenom že se bojíte přibrat jakékoliv kilo. Máte to v hlavě, blokuje vás to. Je to o tom, že si nemůžete najít dobrý vztah, protože si sami nevěříte a neustále se schováváte. Je to taky o tom, že se bojíte vlastně už někdy i vycházet vem, nechce se vám vlastně ani kupovat oblečení, protože ve všem vypadáte prostě strašně. Takové pocity jsou člověka, které já znám, který se necítí ve své kůži. A myslím si, že je strašně důležité, aby člověk žil plnohodnotný život, protože to, že zhubnete, Není jenom o tom, že vám to přinese zdraví, že vám to přinese aktivitu, že vám to přinese mnohem víc energie. Je to i o tom, že ten život se obrátí vzhůru nohama a vy se prostě budete cítit líp. Je to o naprosté změně, kdy se mně obrátil život naprosto na ruby a musím říct, že bych se už v životě nechtěl vrátit o těch 30, 27 nebo 35 kg níž. Prostě tohle má smysl. takhle se cítit a takovou změnu udělat. V další části vám ukážu, proč přibíráte a co jsou ty největší chyby, které my děláme, proč se nás ten tuk drží a proč se nemůžeme pohnout z místa.